Nacházíme se na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze a zde po mé levici stojí pan doktor Kachekran, vědec, chemik a především vynálezce látky zvané chronotaxit, která umožní lidstvu cestovat časem. Pane doktore, jak tato látka funguje? Je to velice jednoduché, před chvilkou jsem to vysvětloval svým studentům, kteří na tom už pracují. Jde o to, že chronotaxit se naváže pomocí vodíkových můstků na serotonin a pomocí nervových vzruchů dokáže daná osoba cestovat na místo, na které zrovna myslí. Dobře. A zkoušel jste látku už i na nějaké větší vzdálenosti? Zatím to nechávám na studentech. Já jsem látku použil jenom včera, když jsem měl hlad, tak jsem se přemístil opět do doby oběda a dal jsem se oznova. No tak to je teď dobrá příležitost to zkusit, ne? Ano. No tak jdeme na to. Nyní se pokusíme přesunout za Vladimírem Prelogem, kterému také nevěřili, že může syntetizovat adamantan. Samozřejmě nevíme, jak dlouho roztok bude fungovat. Tak to tedy zkusíme. Thank you.